Takže čau to lidi, dneska vám tam u mého dalšího videa a dneska budeme hrát jako vždy Southwest Florida, sorry jsem chtěl říct Florida Southwest, jsem se trošku spletl, hej. Teďka jsem jenom na chvilku, tak třeba na pár minutek jsem natáčel, jsem byl živě. No to bylo tak trapné, že jsem tam nemohla dát ani ty záznamy, protože to bylo hrozné. Ale zvuky vám dneska bohužel nemůžu dát, protože ono je jenom pár hodin, jak vidíte. Tak a někdo ještě spí, takže já nemůžu tady mít moc zvuku. Takže F. Ale třeba na mých shortoch, třeba já dneska ještě natočím i short. Ježiš, já jsem moc našla CS, teda Escape. Jo, další McLaren. No, že jak budu hrát, třeba jak budu natočit short, já tam můžu dát komentáře, takže byste mohli napsat nějaký výběr. Já vám tam ukážu hry, jakože tam vám dám nějaké výběry, ale hlavně nejsmutnější věc, máme jenom 122, ne 123, takže nějaká legenda mě dala pryč odběr, bohužel, ale jestli by si byl hodný, tak jestli by si to dal zpátky, tak by si byl borec. Protože... tak to nedopadlo dobře. Hop, tady hodíme driftia. Tohle je jakož dobrý, tenhle... Už mechanismus žádný dobrách. Tohle je dobré zatáčení, ale jenom jakože mi to zatáčí jenom tak do čtvrtky toho, takže to je strašně nic. Kdyby se mi to třeba otáčelo o 900 stupňů, tak jakože, nebo o 360 stupňů, tak jakože nestěžuju si. Fakt. Nevím, jestli ty zvuky slyšíte, počkej, já vám to tady hodím. Já tady dám tak. Teďka zmáčknu FN. Počkej, máš... Ano. Aha, je minus. Teďka byste to měla slyšet líp, ale... Třeba nějak takhle vám to dám. Ne. Bam. Ježiš, já jsem projel první toto. To bolelo. Dost. Já už jsem projel první benzínku, tak já pojedu na druhou. Tady hodíme 360. Jau, kámo, jau. Se štípl. Jau. Jo a lidi, já jsem zapomněla říct, že vám hnedka něco ukážu, jak budeme blízko konce tohoto videa. Takže vám ukážu, že Fizzy vydal novou příchuť jeho Fizzy drinku. Je to Ultra Boris. Mě se to docela laguje teďka. Ultra Boris je to, se mi zdá. Ale já jsem to už měl, já jsem hnedka došel do moje večerky. A hnedka jsem to tam viděl, tak jsem hádej, co jsem udělal jako prvního. Šla jsem to koupit. Protože to je jakože první věc. Já teďka docela... Ježiš, já jsem nastoupil. Chci vystoupit, prosím. Jo, ty na to musíš jenom kliknout, že? Já jsem blbý kámo. OK, Ečko, Fko, Ečko. Tady na to kašlu, na tohle. Víc si zrovna. Já ho předjedu, ať nemůže. Tak asi ne, no. Hej, já mám ty driftovací gumy, takže to je na nic, tohle. Protože se mě to dělá. Mně se zdá, že když já si vezmu, Ježiš. Hop, tak. Dívej se, teďka když si vezmu GTR-ko. Jelikož to má na tu ikonku, že tam to máme na stovce. WTF. OK, laglo.
Nekrašuj. Ok, dobré, nekrašuj. Pojď si zrovna tady. Tohle je mnohem lepší. Tohle je mnohem lepší, jakože tohle tím zatáčí, takže se v tom více nevyznáš. Oj. No tady není jiná cesta, to je jenom jedna cesta sem. Tak tohle je na nic, kámo. Počkej, pošlem další, dávám blinker. Oj. Ne, nepřijal jsem to, dobré. Tady je zrovna výjezd, takže tady to hodíme. A nám to seklo. Počkej, kámo, kam to jedu, bro? Divná věc je, počkej, já něco. Už je to dole? Tak, dead. Já teďka to rozjedu na 200 mil. Tady to máš dole, tady. 200 mil. No tak 200 mil se ne. I dead. A pojď. Ok, tak to nebylo zase tak špatné, tohle. Ok, jedeme na tuhle benzínku, nevím proč. Bang. Já kdybych měl řidičák, tak já nemám to. Fakt. Tak to mohlo být hezký, kdybych držel furt plyn. Ok, teďka to rozjedu na 200, kámo. Jej, už jdu. 150, 170, 180, 100 a 200. Ok. Tak tady se otočíme. 3, 2, 1. Ne. Ne. Ok, easy, kámo. Teďka vybíhá každý drag race. Ne, takhle cestu nesnáším, když tam nemáš nic jiného než tu cestu, tak to nemám rád. Že mi třetí? Vždycky. Jenom 2,5, vždycky to vyjde. Ok, tak to bylo hezky, Ok, kam tady jedu. Tohle je moje nejoblíbenější místo, kde mohu driftovat. A to když tady jsou policajti, že? Oj. To je nejlepší tohle místo, tam kde dělat tady donuty. To bylo mega blízko, kamaráde. Tak to bylo dobrý. Tak tohle bylo dobrý. Další policajt? Tady za ním. Krasu. Ne. Hell no. Ok, dobré. Čau, typu. Šíš. Typka se neštve. Takže stojíme, tady hodíme 360. Přes celé. Drifta nějakého. Zase drifta. Nebo drifta asi neparkujeme. Nejde tady, že je parkoviště? No jasně, že tady je. Všude musí být parkoviště. Ne, to jsem mohl hezky dát. Bylo to dobré. Ne. Hell no. Já nevím proč, já se vždycky bojím tohoto. Týpek prostě tady stojí a já nevím, na co čeká.
Kámo, hej, já když jsem na parking, tak aj tak mě to prostě takhle jede. OK, kámo, to byl hezký lounge. To řeknu. Jdeme si na car wash. Máš pravé auto na 100%. Ty voge, týpek se toho nebojí. Ona. Co s toho? Aha. Co si řekl, že mě teď posunulo dozadu, no? Otočíme se tady dozadu a jdeme parkovat. No týpek prostě spadne. Ok, hezky, to bylo hezky, to bylo clean. To bylo clean. Myslím, že to bylo clean. Jdeme. Počkej, tady jsou dokonce 3 vlastně, teďka jsem si uvědomil, že tady jsou 3 benzínky. Ale. Šíš. Moje klávesnice je prostě hnedka vedle mého volantu, takže mám strašně blízko. Pojedu přes offroad, nic se nestane. Njom. Njom. OK. OK. A jedem. Teďka tohle dělám prostě. Tak to bylo docela hnusné. To vůbec nebylo ani slovo clean. Tady jsou drag racy. Tak super. Dáváme se na hasku, tohle auto je docela poticho. Hell no. Yes, jsem sideways. Java edition. No. Hell no, man. Třeba takhle to stačí. Jdem. 3, 2, 1. Ela, hop. Ne. Jsem to udělal strašně daleko od toho. Týpek do komentářů. Jur 200 je tady v Robloxu. 50 až jde. Ok, 3, 2, 1. Teď. Že? Teď. Víš se, na to kašlu, prostě vyskočím. Ona. Já to už. Já prostě chodím naopak. To je strašný nezvyk. Chápeš? Tady Yamaha, já tomu říkám Yamaha. Right F. Very good. Ježe, jsem si bouchl do tebe, práv. Počkej, já si udělám. Ale jdu. Na zadním. Tam na zadní napádám. Kamo, to má jenom 2 litry benzínu. Tak to bylo hezký. Já jsem nikdy v životě neuměla jezdit v motorkách. Takže teďka se to naučím. Krás. Ne, já se musím dokonce. Dobrá, se dává. Oj. Hell no. Vidíš? Tohle mě to vždycky dělá. Vždycky mě tohle dělá, tohle. Aha, jo. Hell no, to jsou vystřely. Pojď, týpku, ne? Týpek prostě zastaví se a jede do mě. Jako kdyby jel na...
Helma. No tak tohle město je dost divné. Já vím, že ji nemůžu zabít, ale já to prostě chci roleplay úplně. Jdu zpátky. Počkej, mě svítí moje helma, když pozdím. Yes, tady jsem. Tak, vůbec mě nezajímáš, bráško, protože nemá žádný aim. Víš co, bra? Fakt neumíš střílet, protože já udělám jenom tohle, bang, bang, bang. To stojí $10, to je nic. Čum se? Stojím a typ nic. Já jsem strašně moc policajt, já na vás zavolám ještě. Kamo, ty to tady drillujou, že typko? Chci taky grillovat, kámo. Aha. Kámo, prostě. Já to más mě pozývat do hry. Asi jsem mu asi neříkal, asi mi to nedošlo, že jsem mu říkal, že mě nefunguje moje formko. Kámo, nestřílej už plně ty malé děcko, kámo. Ty pokud já tě zastřelím, já tě zastřelím, Nastar se idioti. Fakt. Helm. 3, 2, 1. Jakože start to má úplně hrozný. Všeckou toho to je hrozné, kámo, tahle motorka je celá hrozná. Protože ty pogají s nějakým povoličkou straškou úplně nepředvědá. Ale jakože dobrý tohle. Když to view je dobrý. A když si to lagne, tak to je ještě lepší. Protože si to města tohle. Přesně to, co mi se mi teďka děje. Very good. Já vám teďka ukázat tu novou příchuť, což je. Vážně, bro. Tady mám toto. Takže. První příchuť je malina. Druhá kola. Třetí tropikál a ta čtvrtá je ultra boris, kámo. Tohle chutná, jak nevím. Tady mám Zero Prime, tady je jenom z toho nejlepšího hráče. Tady mám nějaké Xixo. A to je vše, hej. Tady mám moje slavné brýle, tady postavené. Víš co, můj bráško. A tady mám moje volantík, to jsem vám už ukazoval, že se to jenom zatáčí, až se... OK. Tady mám hezké pedály, nebudu ukazovat moje nohy, protože nechci fitpix. Jo, a zrovna, jak jsem měl problémy. Kamo, ty po mě střílí, chápeš? Ne, to není střílení. Dívej se. Tady mám volant, tady mám moji klávesnici jednou, a tady mám zase druhou, na počítači. A já jsem hrál furt. Ježiš. Sakra, to mám past. Já jsem furt hrál. Takhle, VASD je tohle. Takže já jsem takhle furt musel hrát. Takže kámo, tohle bylo na nic dost. Tady se je můj keychain, to je k ničemu tohle. Tady mám do mé školy. Ne, nefunguje. OK. Takže tohle může být konec tohoto videa. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, kámo, protože já vám potom ukážu hry, které si můžete vybrat. Takže si potom vyberete, jaké chcete. Bude tam pár her. Fortnite nebude, bohužel. Neptej se, proč, jestli, teďka se ptáte. No, takže, jestli jste se dodívali až sem, tak jste totálně boros, máme, pojď. Tak. No. Ok, boros. Takže, uvidíme se v příštím videu, tak čus.